Jaká soutěž? Jo, zdravím vás na další části programu Teritorii umění. Tentokrát je to kulatý půlměsíc bez stolu, prostě pro nějaký formát, který se věnuje mapování výzkumu na uměleckých školách. Tady vidíte zástupce těch uměleckých škol, jsou to všichni proděkanky nebo projektoři a prorektorky. Já jenom velmi stručně představím. Ta debata se bude tedy týkat obecně výzkumu, ale pak se soustředíme na umělecký výzkum. Takže začnu Silvou Stejskalovou z HAMu, proděkanka pro vědu a výzkum, Hana Průchová z JAMu, Helena Bendová z FAMu, Alice Koubová z DAMu, Zdeněk Bezecný z UMPRu a Monika Metášová z VŠVU. A já nevím, kdo z vás začne jako první, ale určitě jste si to mezi sebou dohodli. Já jenom, my jsme se vlastně bavili o tom, že ta debata bude taková jako hodně neformální, bude se točit kolem 3 nějakých základních vykopávacích otázek. A ta první je příklady toho, jak vypadá vlastně dobrý výzkum umělecký. Myslím si, že je dobré vždycky začínat něčím, co se podaří, něčím, co je pozitivní a co jde. A možná na tom si můžeme i začít definovat, jak vlastně vůbec vypadá, nebo co je umělecký výzkum, což si myslím, že řadu doktorandů stále ještě v tom tápou, nebo vlastně v tom tápe trošku celý ten obor v některých ohledech. Možná je to dobrý moment, jak se o tom vůbec bavit, o té definici. Kdo se chce chopit první příkladu dobrého uměleckého výzkumu na své instituci? A od toho se snad dostaneme k obecnějším otázkám. Já doktorám. Tak Hana Průchová z JAMu. Já jsem si dovolila vybrat hotové projekty. A pak i nějaké příklady záležitostí, které v současné chvíli u nás studenti doktorského studia řeší, což si myslím, že může být aktuální hlavně pro vás a pro všechny dotazisté. Tak. První projekt, který já představím, teď už se nejedná o projekt doktoranda, ale pozor, je to naše absolventka doktorského studia Jitka Vrtková. Ti z vás, kteří nějakým způsobem se pohybují v oblasti práce a v oblasti divadla, které je zaměřené na ty, kteří mají nějaké specifické potřeby, tak ji bezesporu znají. Jitka Vrtková u nás absolvovala doktorské studium a velmi záhy po něm vlastně přišla s projektem, který uspěl v technologické agentuře ČR v programu ETA, který je zaměřený na aplikovaný výzkum. A vlastně já jsem šla už rovnou výstupu, protože ten projekt je ukončený, ale zaměřoval se vlastně na to, jakým způsobem je možné prostřednictvím divadla pracovat s herci a herečkami s Downovým syndromem. Součástí vlastně toho projektu jsou i umělecké výstupy, 3 inscenace, ale tady si dovolím říct jako jednu podstatnou věc, kterou aspoň já vnímám jako důležitou ve vztahu k definici uměleckého výzkumu. Ty inscenace, které vznikly, tady Káťa Aleja, Zlatý Kolovrat a Antigona, byly zároveň jakoby prostředkem toho zkoumání. No, to znamená jako umění, jako prostředek k tomu, jakým způsobem zodpovědět své výzkumné otázky, které tady byly též definovány. Vlastně Jitka, každá ta inscenace nějakým způsobem vlastně rozšiřovala ty možnosti práce tady s tou specifickou skupinou jejího hereckého souboru, který vlastně jako trvale funguje pod divadlem Al dente. Takže tohle bych předestřela, to znamená nejenom umělecký výsledek, ale umění jako prostředek k nějakému poznání s tím, že vlastně zajímavé bylo i to, že ten projekt měl interdisciplinární přesahy, na tom projektu nespolupracovali pouze divadelníci, Jitka Vrtková jako režisérka a další její kolegové, ale rovněž psycholožka, sociální pedagog a podobně, protože prostě tady se jednalo o téma, které tuhle erudici prostě potřebovalo. Výstupem z toho projektu bylo mimo jiné i závěrečné sympozium a možná věc, na kterou mohu přitáhnout pozornost, jenom se překliknu. Vznikla z toho i publikace Inkluze divadlem, která je i v angličtině.
a která vlastně zhrnuje cestu celého toho projektu, je volně dostupná na webových stránkách divadelní fakulty. Takže pokud by vás vlastně ten projekt zajímal víc do hloubky, je možné se dostat jak k záznamům z inscenací, tak tady k téhle publikaci. A důležité je říct, že vlastně Jitka s tím tématem dále pracuje, teďka řeší další projekt a myslím si, že to je pěkný příklad toho, jak vlastně umělecký výzkum může též vypadat. Tak. Mám tady další příklad projektu, což je záležitost naší doktorantky, což je projekt, který se zabýval vlastně českým znakovým jazykem, respektive takovou specialitou našeho ateliéru divadlo pro neslyšící, a sice uměleckým tlumočením do znakového jazyka, což je zase další projekt, kde prostě umění jako prostředek pro nějakou ne integraci, ale rovnou inkluzi, s tím, že vlastně v rámci toho projektu vznikly jak záležitosti zase umělecké, typu inscenace, tak zároveň komentář tedy v podobě multimediálních publikací, což je záležitost, které my se teďka nejen trošku více věnujeme. Tak. Mám tady potom příklady a nebudu už dál ubírat o čas, jenom takový jako ťuknutí a ráda potom nasdílím, pokud budete mít zájem nějaké odkazy zase pro účastníky konferencí. Mám tady 2 příklady vlastně aktuálně řešených projektů specifického výzkumu našich doktorandů. První je Sylvia Dedeky, což je vlastně studentka, absolventka původně rozhlasové televizní dramaturgie a scenaristiky, která vlastně zkoumá ve svém uměleckém výzkumu přístupy k autoportrétu, která využívá, aktuálně má momentálně 3 vlastně jako expozice v research katalogu. Jenom příklad, jak se vlastně dá pracovat s research katalogem, což si myslím, že je důležité jako tady taky vyzdvihnout. Máte k tomu ostatně blog dneska odpoledne, kde jsem si všimla dobře v programu. Takže my vlastně v případě jí tak ona točí dokumenty o sobě, točí dokumenty o běžcích. A vlastně research katalog využívá nejenom jako prostředek pro prezentaci svých uměleckých výstupů, ale i jako prostředek pro záznamy výzkumné cesty. Tady vidíte příklad vlastně jeho referátu, který měla teďka na doktorském semináři, kde se vlastně můžete právě proklikat její prezentací s tím, že tam jsou potom i ukázky, například její filmové dokumentární tvorby. A poslední projekt, který je teďka řešený, a pozor, není to projekt doktorandů, je to projekt 2 studentů magisterského stupně studia shodou okolností ze stejného ateliéru jako Sylvie. Řeč jako suvenýr je to projekt, který vlastně zkoumá a zachycuje málo známý fenomén jedinečných jazykových vlastně vazeb na Mongolsko, kdy ti studenti vyjeli do Mongolska, sesbírali tam spoustu materiálu, který vyústil v dokument, ale zároveň vlastně součástí té jejich práce je ta reflexe celého toho procesu z pohledu 2 autorů. Tady je důležité říct, že to je jakoby autorský dokument, což je taky specifická záležitost. Takže jenom takhle na úvod, pokud budete mít jakékoliv dotazy, tak k ním určitě dojdeme v té diskuzi, takže příklady. Děkuji. Tak já vám ukážu za filmovou a televizní fakultu na příklady. S tím, že já jsem se dívala na projekty, které už jsou ukončené, my jich tolik nemáme, musím říct. Tady ty 3 vám ukážu. S tím, že začnu od toho nejčerstvějšího, který je v research katalogu tady. A je to projekt pedagožky katedry fotografie Markéty Klimperové, která je výtvarná umělkyně a fotografka a udělala takový hezký projekt, který je v research katalogu a zároveň teď publikovaný v Journal of Artistic Research v tom posledním čísle. Je to výzkum, kde ona dělala performativní procházky, které byly následované workshopem. Týká se to veřejného prostoru s tím, že to dělala v letech 20 až 22, udělala jich 7 těch procházek a zkoumala tam jednak to, jak se proměnily veřejné prostory během covidu, jak to ovlivnilo těla nás, co chodíme těmi prostory, když musíme nosit masky, když ty prostory najednou byly vyprázdněné, jak to vůbec najednou redefinuje to, jak uvažujeme o veřejném prostoru, když tam nejsou lidé, když vlastně není tolik veřejný. A druhá věc, třeba velmi zajímavá, na kterou se zaměřila, to je, jak říká POPS, to je zkratka pro soukromně vlastněné veřejné prostory. Že oni chodili po tady těch specifických prostorech, kde ona právě uvažovala o některých věcech, které se toho týkají. Myslím, že tady je fotka
že třeba jsou jako specificky nepřátelské. Kolikrát tady ty veřejné prostory soukromně vlastněné, že tady třeba vidíte, že byste si tam možná chtěli sednout, ale jsou tam tak nepříjemné ty lavičky, že jenom na chvilku si sednete, že vás to prostě jako vyhání nějakým způsobem. Takže jeden způsob úvahy, kde ona právě do toho zapojila různé teoretiky, včetně Foucaulta, Deleuze a současnějších autorů a takový hezký výzkum. Druhý výzkum, který vám chci ukázat, je z katedry Centrum audiovizuálních studií, kde Sara Pinheiro, pedagožka, která se zaměřuje na práci se zvukem, a 3 naši studenti, Jiří Rouš, Matěj Šenkyřík, Petr Zábrodský, tak udělali výzkum, který byl prezentovaný v časopise Akta, a který vlastně vyústil, co se týče té umělecké tvorby, v zvukovou instalaci, s tím, že jejich tématem bylo, jak, já to tady můžu i ocitovat, že zkoumají zvuk jako fyzický fenomén zakoušení reality a jeho vztah k inherentní tělesné neuchopitelnosti digitálních nástrojů, čili skrze tu svoji instalaci, kde tady vidíte, jak to jako pojali, jak s tím experimentovali, tak prostě zkoumali, jak se mění vnímání prostoru skrze zvuk, jak to zvuk ovlivňuje. Tak a potom poslední projekt, který bych vám představila, je projekt, který je už z roku 2016, kde student katedry střihu, já vám pustím to bez zvuku, jenom jako pro ilustraci, že on, tady ten student, už není studentem, Jan Kulka z katedry střihu, tak on vytvořil takzvanou promítačku. On vytvořil specifický nástroj, archeoskop, kdy on vytvořil promítací zařízení, které pracuje s různými metodami a právě standardy toho, jak se kinematografie promítá. Potom to možná ukážu trošku dál, jak to pak i vypadá, takhle, jak to vypadá zblízka, s tím, že v rámci té promítačky je to opravdu velmi experimentální nástroj. Tady ocituju, on to hezky sám definuje, že to je že byla navržena za účelem ohledávat doposud technicky či mentálně nedostupné oblasti filmu, sledovat film jakožto umění artikulace světla, zkoumat povahu vztahu mezi aparátem a jeho funkcionářem a přehodnocovat technické myšlenkové axiomy kinematografie. Ono tam můžete experimentovat totiž s tím, co je záběr, co je filmové okénko. Tam můžete použít všechny možné formáty, 16, 8, 35, ale i úplně jiné. Vy si můžete experimentovat s úplně novými formáty kinematografie. On tam máte tam trochu vidět, že tam jsou 4 projektory, které má synchronizované. Je to zařízení pro takové jako živé performance. Můžete experimentovat s tím, co je snímkovací frekvence, co je iluze pohybu, prostě všechny tady ty jako věci, na kterých byla postavena kinematografie, tak můžete dekonstruovat a můžete to zkoušet jinak, vracet se do té minulosti a experimentovat s tím a takhle právě pak to není sice moc vidět, ale dá se v té promítačce pouštět třeba i bublinková folie nebo izolepa, na kterou něco nalepíte. Prostě dá se tam pouštět všechno možné a různě s tím experimentovat. Takže takovýhle 3. projekt jsem vám chtěla ve stručnosti ukázat a to je hodně všechno. Já to mám bez obrázku. Já jsem s tím nepočítal, nebyl jsem upozorněn, takže se omlouvám, ale všichni, kteří chtějí vidět obrázky, tak ty odkazuju na naše webové stránky, kde má svoji záložku Centrum doktorských studií, kde jsou představeny všechny aktuální projekty doktorské, jejich v oblasti umění 24 projektů. V doktorském studiu se věnují uměleckému výzkumu a jsou tam i upozornění na projekty, které byly dokončené, obhájené. Jinak u nás vlastně ten umělecký výzkum se odehrává v několika oblastech. My se možná rozšiřujeme tu definici uměleckého výzkumu, protože samozřejmě
děje se u nás výzkum především v oblasti volného umění, kde vlastně je využíván umělecký výzkum jako určitá strategie umělecké tvorby a je tam ten zřejmý výstup prostě tedy v tom uměleckém dílu, tedy v tom vizuálním textu. Tady já bych za všechny upozornil na práci Nikoly Ivanova, který se zabývá vlastně fenoménem světla a tmy v současném světě. Ten projekt už doprovázela výstava, která se uskutečnila v loňském roce. Potom samozřejmě do té naší specifičnosti, protože my nejsme jenom akademií uměleckou, ale umělecko-průmyslovou, tak se taky musíme zahrnout, nebo musím zmínit výzkum, který směřuje k posunu v oblasti technologií, v oblasti metod, v oblasti materiálů. Tam pro nás je to umělecký výzkum už jenom proto, že v centru je umělec jako tvůrce. To znamená, i metody vycházejí z jeho dovedností, z jeho znalostí, z jeho přípravy a z jeho nastavení prostě myšlenkového a emocionálního. V řadě případů tyto projekty řeší obecnější otázky ve smyslu třeba udržitelnosti vztahu k přírodního a technického, přírodního a lidského. Tady bych zase upozornil spíš jako za všechny, než že bych vyzdvihoval to the best. Obhájenou dizertaci Veroniky Miškovičové, která se zabývá vlastně interakcí biologického světa, biotechnologií a architektury v různých měřítcích. Zase tato dizertace, obhajobě dizertace předcházela výstava. Jo, a jde to tam vlastně až do toho konkrétního estetizovaného produktu, který ale má vlastně ten dopad i na uhlíkovou stopu. A pak je taková oblast, která posouvá a nebo zkoumá svůj vlastní obor, buď návratem do historie, nebo zkoumáním nových možností média. Tady bych připomněl práci Michaly Režový, není to tak dávno, co tady prezentovala jako studentka, která se zabývá možnostmi vlastně média dokumentárního animovaného filmu. A potom práce, které vznikají na katedře grafiky v ateliéru tvorby písma a typografie, kde systematicky zkoumají vlastně dějiny vlastního oboru. Vrací se k typografii třeba 19. století nebo typografii 20. století. A tady je třeba práce Petry Dočekalové, kde centrem byla osobnost Jaroslava Bendy. A zase jako tam je vidět na té práci, když si projdete ten rozdíl mezi pohledem toho čistého historika umění, užitého umění nebo designu a toho umělce vlastního, který se dívá na ty dějiny vlastního oboru a je pro něj tedy ten obor, ta historie inspirací. No, podobně teď poslední vlastně projekt, který tam vzniká, tak se zabývá velmi vlivnými novinami 19. století Bohemii, kterou zkoumají zase z pohledu typografického. A to jsou opravdu jenom jakoby příklady, není to takový highlights, ale je to, co charakterizuje spíš ty oblasti, typy uměleckého výzkumu, anebo možná bych mohl říct toho, co na naší škole považujeme za umělecký výzkum také, i když třeba jsme tlačeni, že to je vlastně výzkum spíše z dějin umění, z teorie umění, anebo prostě z té technologie, jo, prostě z těch oblastí těch technických věd. Ale je tam pro nás důležitý prostě ten středobod toho umělce, tvůrce, s jeho nastavením a samozřejmě i ten výstup, kde je důležitější prostě ten vizuální vyjádření, nežli to textové.
Takže to je za mě. Děkuji. Nejen z definice, ale i v hranici uměleckého výzkumu jako hraničnosti se dostáváme, což je hodně vlastně zajímavé téma. Určitě na ní, doufám, že na ní dojde. Jenom můžu být zástupce HAMu? Já si taky dovolím jenom poukázat teda na webové stránky a okomentovat teda to, co nabízí HAMu svým studentům. Samozřejmě máme výhodu, že můžeme v rámci doktorského studia spolupracovat díky Centrum doktorských studií s ostatními fakultami a v rámci naší fakulty máme potom vědecké ústavy, vědecká pracoviště, která vlastně mohou metodicky napomáhat nasměrovat vlastně ten konkrétní projekt směrem, který bude mít vlastně ty výstupy asi uznatelné, což se v mnoha případech daří třeba těžko, protože právě to umělecké dílo vlastně do jisté míry odolává těm metodám, které jsou třeba obecně nějak aplikovatelné. Ústav teorie hudby je vlastně velmi dlouhotrvající pracoviště, které vede pan profesor Honz. Pořádáme tam každoročně projekt Svá teorie z praxí, kam vlastně na rozdíl od teritoriální umění se mohou přihlásit i studenti magisterského studia, což tím sleduji vlastně už zajistit nějaké podhoubí v tom magisterském stupni studia. A vlastně je to hodně friendly konference, kde si ti studenti mohou odpřednášet za přítomnosti samozřejmě dalších odborníků. Toto pracoviště vlastně má specifickou skladbu svých pedagogů, kteří vlastně jsou už matadoři, jejich monografie o tom vypovídají. A v podstatě studenti hudební teorie tak mohou vlastně svá témata konzultovat s těmito odborníky. Nicméně dalšími pracovišti je Ústav pro taneční vědu, který je nesmírně avantgardní vlastně a aktivní a to v podstatě pod vedením vedoucí katedry Lucie Hayashi a paní profesorky Gremicové vlastně podnikají velmi mnoho aktivit na poli uměleckého výzkumu a vůbec taneční vědy. Takže tady bych toto pracoviště rozhodně vyzdvihla i s jeho projekty, které na stránkách jsou tedy taky popsány a asi bych nechtěla nikomu teda ublížit, že bych někoho tady jmenovala konkrétně. Třetím centrem pro výzkum hudební akustiky MAX. To je vlastně takový, toto pracoviště bych chtěla vůbec vyzdvihnout, když se vlastně, co se týče počtu pracovníků, oni trošku zúžilo. A jejich projekty vlastně právě využívali jak základní, tak aplikovaný výzkum. A v dnešní době vlastně bych byla hrozně ráda, kdyby napříč všemi fakultami nebo i vlastně univerzitami z celé České republiky byla možnost vlastně navazovat spolupráci v oblasti psychoakustiky, respektive vokologie, kde ti odborníci jsou na slovo, jak je to ať už doktor Zdeněk Odčenášek nebo doktor Marek Frič. A jejich projekty byly vlastně zařazeny nebo byly podpořeny v NAKI nebo v GAČRu, měly úspěchy tedy v oblasti toho výzkumu hlasu, včetně zapojení studentů, doktorandů. A to bych právě vyzdvihla, že díky tomu, že zvukové studio HAMu a katedra zvukové tvorby a hudební režie je vlastně jeden prostor společně s Marcem, tak máme tu výhodu, že vlastně těmto vědeckým pracovníkům máme nejblíž asi z celé fakulty, ale snažím se teďka i v rámci diskuzí s doktorandy, s školiteli a předsedy oborových rad vlastně ty aktivity, vlastně o nich navzájem vědět a nechat se inspirovat, protože v uměleckém výzkumu, pokud ta metodologie není opřená teda o nějakou pevnou strukturu, tak asi tam to nejvíc potom spěje k nějakému neúspěchu nebo nemožnosti publikovat na té úrovni, na jaké by se ta univerzita přála. Takže máme projekty, možná jeden bych tady přeci jenom ukázala, na kterém jsem spolupracovala i já jako vedoucí toho projektu. Bylo to nahrávání vlastně dvou klavírů, čili klavírního dua. Tady najdu kalendář akcí.
základního výzkumného projektu, kdy vlastně studentka Sara Hydličková zkoumala na určitém výběru hudebního repertoáru, v jaké pozici ty hudební nástroje stojí v ideální kontrapozici a jaký vlastně repertoár v které té pozici vyzní ideálně, s tím, že využívala poslechových testů a vlastně to snímání těch nástrojů bylo vlastně specificky navrženo tak, aby ty výsledky, aby ty výzkumné otázky vlastně ti respondenti mohli zodpovědět. Čili tento výstup teďka vlastně spěje k publikaci a uvidíme, jak to teda dopadne. Bylo do toho zapojeno teda mezinárodní vlastně Tereza Kalámová Johannesburg z univerzity v Grazu a podíleli se na tom také studenti celé katedry, samozřejmě to bylo velmi přínosný pro celé pracoviště. Tak to je asi za Hamu všecko. Děkuju. Poprosím zástupkyni DAMu a Tak já budu muset obnovit svůj odkaz, ale já jsem vybírala, tak dobře, já obnovím svůj odkaz, který mi tady Hamu. Tak tomu tématu pamatuju. Možná, že to není v té záložce nahoře. Není to nahoře? A přátelství. Tak to o krok zpět třeba nebude. Ale to vypadá podobně. Tak přátelé, to jsem já, ale to jsem vám vůbec nechtěla ukázat. Tak jinak, pardon. Já se hrozně omlouvám, nechcete někdo jiný mluvit. On to nepíše. No já bych ještě dodala, že v podstatě hledání těch hranic uměleckého výzkumu je teď nastává takový boom u nás teda na fakultě, že mnoho oborů akreditovalo nově ty doktorské studijní programy a vlastně se předpokládá jistá interdisciplinarita, která dřív neměla obdoby, čili to je úplně nový terén, kam se vydávají nejenom studenti, ale i ti pedagogové, takže vlastně ten vývoj je úžasný a vlastně vzájemná inspirace, diskuze, komunikace, myslím, že je hrozně podstatná, že izolovat se samozřejmě můžeme dospět k nějaké hluboké sondě, ale naopak, pokud ti lidi o sobě budou vědět, školitelé, doktorandi i zástupci prostě těch, nebo konzultanti, v podstatě i to teď řešíme, aby v těch týmech nebo oborových radách mohli mít svoje slovo také konzultanti, školitelé, je to prostě problematické, tak tím směrem se musíme ubírat, asi nám nezbyde nic jiného. Já myslím, že dokonce ta interdisciplinarita a intersekcionalita je daleko jako ještě širší a vlastně by u nás určitě prostě překračujete hranici jedné školy a není to jenom ve spolupráci s jinými uměleckými obory, ale vykračujeme právě ke spolupráci čím dál tím více s oblastmi humanitních a sociálních věd, ale i také těch přírodních a technických věd. Jo, kdy ten výzkum ale není iniciován ze strany prostě třeba těch technických univerzit, ale naopak se podílí tam, kde my potřebujeme prostě odpovědět ty otázky, které se týkají prostě té technologie, jo, té jejich oblasti, ale využíváme je vlastně pro náš výzkum. A to se děje jak na úrovni grantů, tak i na úrovni těch. Tak, směle. Teď jsme udělali forbínu. Tak já jsem zkoušela vymyslet nějaké 3 příklady lidí, kteří jsou na hranici mezi teoretickým uvažováním a praktickou tvůrčí činností. A tou první ukázkou je ukázka čisté režisérky bez nějakého teoretického vlastně vzdělání Kateřiny Schmidt, která se rozhodla v rámci doktorátu studovat primárně původně ikonoklasmus na divadelní scéně, vlastně obrazoborectví jako nějakou specifický fenomén na divadelní scéně, která je samozřejmě jaksi založená vizuálně a ty obrazy
jako obrazy, které jsou destruované a zároveň se nám nějakým způsobem objevují, byl pro ní zajímavý fenomén. Během toho doktorátu, který vedla, tak udělala vlastně několik takových metodologických vstupů. Jednak se snažila zkoumat vlastně historii ikonoklazmu, zkoumala 3 tvůrce, kteří jsou nějakým způsobem vázaní k ikonoklazmu, které si vybrala v rámci evropského prostoru, dělala nějaké workshopy a pak zároveň studovala svoji vlastní režisérskou praxi. Součástí té dizertace je její vlastní tvorba, je to jednak opera Žádný člověk, kterou dělala na scéně Národního divadla, a Molianova otázka, kterou udělala v divadle ve studiu Hrdinů, a opírala se tedy o tyhle 3 autory a autorky z Evropy. To, že zkoumala teda ty vybrané režijní postupy, já to nebudu asi říkat tak podrobně, tak vedlo k tomu, že kombinovala prostě reflexy, nějaký kontext, evropský kontext s vlastní workshopy, s lidmi, jejich zpětnou vazbu a ve finále i svoji autoetnografickou studii. Tohle vidíte, jak vypadá příklad toho jednoho z workshopů, kdy skutečně jako vyzývala lidi k takovému jaksi poloveřejnému gestu, které se týkalo ikon. A tady mám ukázky z té její opery Žádný člověk, kde pracuje s destrukcí Stalinova pomníku, který na Letné nějakou dobu pak byl zdestruován takzvaným tichým výbuchem v 5 hodin ráno, ale ty ostatky nebo ty zbytky toho pomníku a zároveň ta absence, viděli jsme dneska už jednou, že absence něčeho je vlastně, když jsme viděli ten pomník LGBTQ komunity ve Varšavě, která tou svojí absencí vlastně možná víc apeluje, nežli když tam byla, tak vlastně byl nějaký metodologický základ. Tady druhé představení, které dělala, bylo divadelní představení v absolutní tmě, což je zase specifický jaksi test. Byl to skutečně experiment s publikem, které potom nějakým způsobem sekundárně reagovalo a skrze interview, který dělala, tak dospívala k nějakým závěrům. Takže to je jedna ukázka, potom druhá ukázka je ukázka opačné povahy. Barbora Šuková původně vystudovala divadelní vědu, tady nebyla tou praktickou, je z katedry autorské tvorby a pedagogiky a zabývá se ale prakticky teďka vedením souboru žen bezdomova a hledá, jakým způsobem pracovat se ženami bezdomova divadelními postupy a tak, že vlastně bude velmi, velmi citlivě sledovat tu etickou stránku toho, do jaké míry je to vlastně gesto inkluze, do jaké míry je to gesto jaksi použití, do jaké míry tvaruju život žen bezdomova tím, že jim nabízím účastnit se divadelního představení a to jakým způsobem. Takže vlastně ta etická otázka původně teoretičky, která ale zároveň vlastně pracuje s reálnými lidmi, s reálnými životy, to překračuje vlastně formu nějaké estetické reflexe, je centrální. Takže to je jakoby druhá ukázka, ta třetí ukázka je ukázka zde přítomné Karolíny Plickové, která znovu jako původně divadelní kritička se rozhodla, že jí právě ta teoretická reflexe nestačí, že potřebuje spolupracovat s režiséry, jako je Jiří Adam, který je také zde přítomný, Petra Tejnorová a režisér Havelka, takže potřebuje vlastně svoji kritiku posunout směrem k nějakému typu vlastně vtěleného myšlení spolu s těmi režiséry. Účastnila se mnoha zkoušek, příprav těch představení, které všechny jsou autorské a vychází z nějakého prázdného prostoru
a sledovala, jak verbalizovat nebo jakým způsobem doprovázet takovýhle proces, který je jaksi per definicio tělesný, intuitivní, není založený na nějakém východisku, který je sformulovaný premisama, ale vychází vlastně úplně z jiných, z té tacitní jakoby, roviny vnímání, komunikace, vlastně fragmentálního sbírání a podobných věcí. A přesto je ale možné ho nějakým způsobem vpravit do slov. A do jakých slov, jakou formou. Tak to jsou 3 ukázky. Mnoho dalších najdete na webové stránce Danu. Děkuji. Díky moc. A poslední je pohled ze zahraničí ze Slovenska, Monika Mitášová z VŠV. Ďakujem. Skôr, než sa mi to podarí pustiť, by som povedala, že Vysoká škola výtvarných umení v Bratislave je akoby AVU a UMPRUM v nejakých vzťahoch, to znamená ako jedna inštitúcia. Je to škola, ktorá sa venuje voľnému umeniu, užitým umeniam, restaurovaniu, architektúre a ešte má aj program v dejinách umenia, ale taký, ktorý sa venuje štúdiu nedávnych dejín alebo súčasného umenia. A ten program je postavený tak, že historici, ktorí prichádzajú, a teoretici, ktorí prichádzajú študovať na tú školu, študujú okrem obecných dejín a dejín umenia ešte aj dejiny jednotlivých umeleckých druhov, a to priamo v interakcii s tými jednotlivými katedrami alebo programami, práve preto, aby sa už v škole akoby mohli špecializovať a aby sa vytvorila nejaká alternatíva voči dejinám umenia, ktoré sú študované od histórie až do súčasnosti. Neviem, či uvediem príklady dobrej praxe, pokúsim sa uviesť príklad kritickej praxe, ak je to dobrá, tak áno, ale chápem ju ako kritickú. V tom zmysle, že Vysoká škola výtvarných umení prechádzala akreditáciou a pri tejto príležitosti sme si dovolili začať uvažovať o umeleckom výskume ako o nejakej sile, ktorá nám dovolí vytvoriť aj novú štruktúru školy a nový vzťah medzi tým, čo sa chápe ako teoretické a praktické disciplíny na škole a teda medzi teóriou a ateliérovou tvorbou. A je to teda ešte stále v procese. Uvažujeme o tom, že vzdelávanie bude prebiehať na platformách, ktoré budú združovať pracoviská ateliérové aj teoretické. A problémy alebo témy budú generované ako výskumom alebo určitými otázkami, ktoré si výskumné skupiny v škole položia. A tieto skupiny nebudú permanentné, ale budú vznikať a zanikať podľa druhu výskumu a umeleckej tvorby, samozrejme. Dovolím si teraz predstaviť projekt, ktorému sa venujeme na katedre teórie a dejín umenia. Je to projekt venovaný umeleckému výskumu, teda je to reflexia toho, ako by mohol umelecký výskum vyzerať v našich podmienkach. A zároveň, ako poukázala Alica v jednom našom rozhovore, hovorila mi, vy stále rozlišujete umelecký a vedecký výskum, že pravda je, že ja mám na starosti skutočne na škole referát pre umelecký a vedecký výskum, takže to naozaj rozlišujeme. Máme na to niekoľko dôvodov. Jeden ten dôvod je, že to rozlišujú samotní umelci, ktorí na škole pôsobia a ktorí si pozývajú do svojich spoluprác tak ľudí z oblasti spoločenských vied, ako aj prírodných vied. Ale ešte nás to zaujíma aj z toho dôvodu, ktorý sa ukazuje na tom druhom bode. Prečo sme si vôbec niečo ako grant týkajúci sa umeleckého výskumu podávali? A jeden z tých dôvodov je ten, že na katedre teórie a dejín v tej komunite, v tom spoločenstve, ktoré podalo ten grant, čelíme takýmto ako trom, my sme to nazvali extrémom, ale môžeme to nazývať aj javmi, ktoré sa tu ukazujú v priebehu diskusí koniec koncov aj za tieto 2 dni. A to, že v našich odvetviach pôsobia umelci, ktorí sú presvedčení, že umelecký výskum neexistuje, že výskum umení nemá čo hľadať, že tam ani z definície nie je možný a že ak tam je, tak to je určitá akoby schéma alebo model, ktorá je momentálne premietaná na umenia,
že na to existuje nejaká spoločenská objednávka a tejto spoločenskej objednávke sa vyhovuje, ale nie zvnútra umenia. Teda na škole pôsobia ľudia, ktorí sú presvedčení, že umelecký výskum nie je možný. To je jeden extrém. Taký istý extrém je, že tam pôsobia ľudia, ktorí tvrdia, že všetko, čo robia, je umelecký výskum. Koniec koncov nájdete aj také vymedzenia umenia, kde nájdete, že umelecký výskum je to všetko, čo vedie k vzniku umeleckého diela. Sú skutočne ľudia, ktorí sú o tom presvedčení. Potom by všetko, akákoľvek tvorba, by bola zároveň umeleckým výskumom. Tak domnievame sa, že toto sú dva také zvláštne extrémy, ktorým je treba čeliť a ktoré je treba premyslieť. A treba si položiť otázku, prečo sú takto formulované, kto v nich pôsobí a čo to umožňuje tým ľuďom, ktorí si toto myslia. Potom je ďalšia taká zvláštna situácia, v ktorej sa za výskum v umení považuje to, čo používa vedecké postupy, čo nejakým spôsobom vyhovuje vedeckým postupom a tým pádom to z umenia robí akoby ilustráciu vedeckého výskumu alebo nejaké príklady, ktoré sú vhodné na to, aby sa rozvíjal vedecký výskum, a teda nie umelecký. To je tiež veľmi zaujímavý problém, pretože tomu sa tiež venuje dosť veľa ľudí, keď idete na festivály, na výstavy, pozeráte sa na to, ako sú postavené niektoré granty, tak tam sa deje taký zvláštny dialog medzi vedami a umeniami, kedy jedni alebo druhí vystupujú ako experti a jedno alebo druhé vystupuje ako ilustrácia alebo ako nejaký background voči nejakej figúre uvažovania alebo tvorby. A to je tiež veľmi zvláštny problém. A ten tretí jav, ktorý sa mi zdá zaujímavý a ktorý je takisto veľmi rozšírený, je, že sa umelecká tvorba alebo umelecký výskum sa považuje za špecifický druh výskumu. Teda, že má zmysel ho rozoznávať, ale treba povedať, v čom je špecifický. A my sme počuli aj za tie 2 dní, čo tu sme, niekoľko takýchto možných vymedzení, v čom je špecifický. Včera pekne zaznelo, jedna doktorantka hovorila, postupujem spôsobom pokus-omyl. Čiže otázka je, musíme mať na začiatku umeleckého výskumu niečo ako výskumnú otázku? Je tam skutočne hypotéza, ktorá sa potom vynie tým výskumom? Alebo je to určité zadanie alebo problém alebo úloha, ktorá sa tam formuluje rôznym spôsobom a prechádza rôznymi transformáciami? Má mať váhu téze alebo hypotézy? Alebo má mať nejaké iné prostriedky k tomu, aby mohla byť formulovaná. Pretože ak uvažujeme o umeleckej tvorbe, vieme si predstaviť také dimenzie umeleckej tvorby, ktoré sa dejú mimo pojmov, ktoré nie sú pojmové. Otázka je, či sú pred- alebo postjazykové. To znamená, máme skutočne mať na začiatku umeleckého výskumu formulácie, nielen formulácie v pojmoch, ale aj nejaké iné. Nemajú sa tam diať nejaké také druhy ako tvorby a uvažovania ruka v ruke alebo oscilácia medzi nimi, ktoré umožnia to, aby sa rozvíjalo paralelne alebo mnohodimenzionálne niekoľko takýchto prístupov. A jeden z nich je veľmi starý, ktorý sme zdedili niekde od stredoveku, a to sú alchymistické experimenty, ktoré skutočne akoby otvárajú túto možnosť, že sa tápe a súčasne sa hľadá to, nielen čo bude výsledkom toho výskumu, ale aj aké budú procedúry toho výskumu a aké budú jednotlivé jeho etapy. To znamená, experimentácia sa deje tak, že sa hľadajú potom spôsoby konceptualizácie, pomenovávania a tak ďalej, ale nedieje sa to tak, že jedno závisí od druhého hneď nejakými predpokladateľnými spôsobmi. To všetko zahŕňa náhodu a tak ďalej. A potom ďalšie tvrdenie, s ktorým sa stretávame, to je ďalšia pozícia, ktorá hovorí, dobre, keď umelci robia výskum a tvoria, tak potom sú to individuálne, skoro singularity, ktoré nie je možné zovšeobecňovať, nedajú sa nejakým spôsobom metodologizovať. Hej. Ich úloha je, aby vzniklo jedinečné umelecké dielo a teda to nemá zovšeobecnenie ani systematizáciu.
To je tiež otázne, či to tak musí byť vždy, či naozaj nie sme schopní formulovať niečo ako model umeleckého výskumu alebo niekoľko modelov umeleckého výskumu a či nie sme schopní študovať jednotlivé postupy a cesty. Včera bolo veľmi zaujímavé v niektorých príspevkoch, že ľudia hovorili, nebudem sa teraz zaoberať teóriou, ukážem vám prax toho, čo robím. Nebudem teraz hovoriť metódu, pretože to sa teraz nebudem zaoberať. Chcem vám ukázať, čo som urobila alebo urobila v ateliéri alebo v teréne. To je veľmi zvláštna situácia, pretože to budí dojem, že teória a metódy sú nejaké skamenelé, zmrazené, nereflektované balvany na nohe, ktorým musíme čeliť a najlepšie ich odhodiť, aby sme sa vôbec dostali k tomu, aby sme nejakú umeleckú prax mohli robiť. A teraz otázka je, či tá umelecká prax je skutočne taká nevinná, bezprostredná, slobodná, autentická, ako si ju predstavujeme, alebo ako sugerujeme, že taká je. A čo by sa stalo, keby sme si tie polarity predstavili ako dejúce sa a tvorivé disciplíny. To znamená, keď si predstavíme, že metodos je cesta, prečo potom odkladáme metodológie, keď môžeme uvažovať nad tým, čo je cesta každého jedného umelca, keď tvorí? A prečo sa nechceme tými dokumentáciami tých ciest a rozhodnutí na tých cestách zaoberať? Čiže toto bol dôvod, prečo my sme sa do toho grantu o umeleckom výskume pustili, pretože sme chceli preskúmať jednotlivé tie javy, chceli sme prehodnotiť nejaké existujúce modely a prísť s nejakými modelmi, s nejakými možnými modelmi, pokúsiť sa ich sformulovať. A to tak, aby sme dokázali obhájiť alebo ukázať, aký by mohol byť zmysel umeleckého výskumu, že to je skutočne špecifický druh skúmania a tvorby, a to taký, ktorý môže mať naprosto jedinečné miesto v súčasnej kultúre a v nejakých sociálnych spoločenstvách. To znamená, že to je nielen taký druh výskumu, ktorý sa deje na pôde umenia, ale ktorý môže mať nejakú relevanciu v komunikácii spoločnosti, jednotlivých komunít a spoločenstiev medzi sebou a v nejakom vytváraní nových spoločenstiev, alebo dokonca nejakého druhu demokracie v krajinách, kde ona je neustále napadaná, spochybňovaná a ohrozovaná autoritárskymi režimami. A tá debata o tom, ako je umenie politické, alebo ako je umenie aktivistické, bola pre nás rovnako zaujímavá, ale tvrdíme, že by sme mali rozlišovať. Možná je to všechno strašně jako fascinující, ale je to samostatná přednáška. Možná jsem vás chtěla na přednášku. Ne, já si myslím, že to je právě jako dobrý moment, ten úvod, nebo ta více teoretická, otevřená, diskurzivní, diskutabilní, to pole, co je a co není umělecký výzkum, čemu by měl nebo neměl sloužit, jak by se měl vymezovat vůči, nebo neměl vymezovat. Už jsme tady na to hraničnost narazili, já bych dala prostor, protože tady využila bych toho kapitálu lidského, který tady máme, a o reakce, o poznámky, o tom, kde vlastně vy vnímáte pozici své instituce, jak se to řeší na vašich školách, a můžeme se pak dál dostat k dalším komentářům. Kdokoliv, cokoliv, hraničnosti, co je, co není. Tak já ještě tak jednu věc bych k tomu, že myslím, že taky řešíme intenzivně, co je a co není umělecký výzkum. A jedna z věcí, která mě přijde, že obecně v debatách o tom, když se píše o uměleckém výzkumu, když se o něm debatuje, tak co mě tam chybí, ale možná je to proto, že jsem právě z filmové a televizní fakulty, které jsou, kde primárně děláme třeba hrané filmy, fikční, a je to vlastně něčem kreativní průmysl, kde se hodně uvažuje o tom, pro koho to je, kdo je vlastně divák, kdo je cílová skupina. A mně přijde v těch definicích toho uměleckého výzkumu, že je pro mě trochu jako zatím slepá skvrna, nedořešená, která se ale týká i nás jako lidí z těch institucí,
pro koho to vlastně děláme, kdo je to publikum, kromě jiných umělců, kteří dělají umělecký výzkum, kromě doktorandů, kteří dělají umělecký výzkum, kromě nás, pro děkanů a pro rektorů, kteří to řešíme institucionálně s ohledem na budoucí financování našich škol, protože trochu mám pocit, že zatím nám vlastně je problém v tom, že chybí jako normální lidi, tak řeknu, které by to bavilo, kteří by vůbec věděli, co to je a kteří by tady tu hybridní formu mezi výzkumem a mezi uměním vlastně sami aktivně vyhledávali. Kdo jsou čtenáři Journal of Artistic Research? Trošku se bojím, že to zase jsou spíš lidi, kteří to sami dělají, kteří to nějak jako potřebují ke své práci pragmaticky, ale že myslím si, že tohle je vlastně místo, kde bychom o tom měli uvažovat, jak tady tu hybridní formu vlastně propagovat. Jak vlastně to udělat něčím, co zná veřejnost a kde jsou opravdu jako fanoušci, kteří to nepotřebují k práci, kteří prostě to není, že oni sami by to dělali, ale pro které by umělecký výzkum byla jako hrozně zajímavá forma, kterou si taky chtějí číst, taky chtějí prostě číst Journal of Artistic Research. Takže tam je to jako trošku skeptická poznámka, ale myslím si, že právě je to důležité vlastně tím směrem jít, jako zkusit to vlastně otevřít a nemít takhle jako jenom tady interně konference a svoje interní časopisy. Jestli mohu tak krátkou poznámku, které jste mě inspirovali a my. Já bych nepoužíval hybridní forma. Já bych možná začal používat nebo používal bych jiné paradigma vědy. Na to mě přivedla paní profesorka, která tady zmínila alchymii. A já jsem si tam uvědomil, že prostě alchymie samozřejmě s jinými badatelskými otázkami a s jinými cíli vytvořila základ přírodních věd moderních, chemii, ve fyzice, astronomii. A teprve se čekalo na posunutí toho paradigmatu vědeckého, než byly kladeny otázky, k jejíž odpovědi vlastně metodu vytvořila ta alchymie. Nejsme my v podobné situaci. Nejsme v současnosti v situaci, kdy se mění paradigma vědy, akorát ti, kteří dneska představují establishment vědy, kteří hodnotí tu vědu, tak mají pořád prostě pevně zanesenou systematizaci té vědy, mají svoje sektory, svoje skupiny ve Fordu a tam my působíme zvláštně a hybridně. Přitom, když se nás ptají na hodnocení vědy, tak ta otázka je dvojí, že když vyplňujete RIF, tak jako zařazujete svoje výstupy buď podle toho, jestli jsou přínosem k poznání, anebo jestli mají společenskou relevanci. Umění, včetně jedinečného uměleckého díla, je přínosem k poznání. Neboť v sobě zahrnuje buď rešerši, tedy cestu, která vede k vytvoření toho díla, ale v každém případě prostě po vytvoření uměleckého díla nezůstává svět stejný. Ovlivňuje prostě ty, kteří reflektují to umělecké dílo. A co se týče společenské relevance, tak na řadu otázek, které já jsem bohužel prostě, protože jsem se věnoval otázce boje establishmentem vědy, tak jsem tady nemohl být, ale jenom to, co jsem zachytil, přeci v tom bloku prostě, do kterého jsem se možná trošku rebelsky vložil, tak to je přeci výrazná společenská relevance toho výzkumu a hledání odpovědí na otázky, na které tak dobře, tak vlivně třeba sociální vědy nedokáží odpovědět. A nebo nemají takovou reflexi. Tak to je jenom taková poznámka. Já budu reagovat na tebe. Myslím si, že bychom vlastně podobnou advokátu z ďáblovy otázku mohli klást estetikům, jako pro koho píšou estetikové svoje velmi propracované a nečitelné pro komunitu mimo estetiku texty, stejně jako další obory. Takže bych spíš teda to vzala naopak, jakoby co je silou uměleckého výzkumu a řekla bych, že přesně ten nějaká jakoby potenciální svoboda, která spočívá v tom, že se vyvazuje právě z
určitých už jakoby normativizovaných postupů hodnocení vědy versus normativizovaných postupů, co je to jaksi krásné umělecké dílo, tak může být právě ten prostor pro transformaci vlastně našeho sebepoznání skrze výzkum, který je spojený s uměním. Takže tam mám pocit, že je nějaká síla. To, v čem je určitá slabost, je přesně to též. To znamená jistá nevymezenost. A já bych to právě nebrala jako nebezpečí, ale jako věc, který si jsme vědomi a který skrze tu práci jako s konkrétním uměleckým výzkumem můžeme vlastně skrze to dělání lépe chápat. Tedy jak se neopírat se o ty stereotypy, ale vytvářet nějaký pevný opory skrze jakoby společný vyjednávání toho, co ještě má nějaký význam a co už odpadá. Včetně toho, že spousta těch takzvaných příkladů uměleckého výzkumu se třeba jako nepovede, ale to patří k té věci samotné. Přesně tak. Dotaz bude tam, prosím. Mě takhle, jak poslouchám vaše úvahy, tak vlastně se mi vyvstává, chtěla bych artikulovat takovou otázku, na kterou vlastně uvažuji v souvislosti s uměleckým výzkumem už delší dobu. Mě k tomu inspirovala profesorka Mikášová, ano, a vlastně to koncentruje v těch 3 pojmech. Umělecký výzkum, potom tady padl výraz studium a výraz rešerše. Já se domnívám, že prostě jednou z takových asi klíčových otázek vůbec pro to uchopení nějaké organické do budoucna je vlastně cizelace jakoby vztahu, takové průchodnosti mezi těmito zmíněnými pojmy. Protože vlastně mám dojem, že je třeba asi si nějakým způsobem vlastně usoustažnit jakoby vlastně ten rozdíl mezi tím, co je tedy studium, potažmo rešerše a tím, co vlastně přináší potom jako nějaký takzvaný výzkum. Protože vlastně jakémukoliv výzkumu nebo jakékoliv tvorbě musí nutně studium, potažmo rešerše předcházet. Ať už vlastně budu postupovat způsobem, že studuji klasickou taneční techniku nebo prostě techniku hry na klavír, tak to je nějaké studium, které předchází tvorbě. Když budu vlastně vytvářet nějakou historicko-teoretickou práci, tak se nevyhnu rešerši a nevyhne se jí ani režisér nebo jakýkoliv jiný tvůrce. Ale vlastně uvažuji nad tím, že aby vlastně se ten produkt, teď to nazývám opravdu ošklivě, ať už je to dílo, nebo tedy nějaká studie, nějaký výzkum, jakoby stával vlastně výzkumem, tak by měl vlastně nabízet něco nového. A ne, tam je otázka mezi tím dílem, kdy vlastně vždy není nutné, aby to dílo mělo smysl, tak není nutné, aby přineslo něco tak úplně nového, protože i dílo, které třeba replikuje určité postupy, ale vlastně nějakým poctivým, tak vlastně taky jako obohacuje ten, jako řekněme, prostor, jako náš životní. Takže si myslím, že tam je strašně křehká rovnováha, která spočívá někde v cizelaci tohoto vztahu. Studium, rešerše, výzkum, umělecký výzkum. Co někdo reagovat? Jestli můžu, vlastně, já totiž vlastně rozumím těm vašim poznámkám. Současně jakoby uvažuji o tom, jakoby já ze své zkušenosti mám velký strach z toho, aby jsme ten umělecký výzkum nezamkli do nějaké jako jednoznačné kategorie. Protože vlastně já, když se podívám na umělecký výzkum, tak my, když jsme si ho jako nějakým způsobem jako rozebírali, definovali, tak vnímáme to, že vlastně umělecký výzkum ve chvíli, kdy jeho výsledkem je umělecké dílo, je to jedna z variant. Umělecké dílo může být prostředkem, přesně tak nemůže to být replika. Umělecké dílo pro mě, za mě ještě jedna věc, že já vnímám i to, že v rámci uměleckého výzkumu se ptejme, jakoby, bude-li to umělecké dílo něco, co bude prostředkem, které nebude ani prezentované třeba publiku, přesto může přinést jakoby nový poznání. Pro mě je to totiž otázka toho, že pro mě tam jako ve středu je to, že umělecký výzkum staví na uměleckých prostředcích a má různé varianty toho, jak se
nějakým způsobem potom prokresluje, ale zásadní pro mě je právě to, co on přináší z hlediska toho poznání. Jasně, můžeme se bavit o společenském dopadu. Můžeme se, když se na to podíváte třeba z hlediska nějaké taxonomie inovací, tak my bohužel často jako trpíme v aplikovaném výzkumu tím, že prostě většinou ten aplikovaný výzkum je brán jako něco, co se dá finančně zúročit. Ale vlastně, co my potřebujeme otevřít v té naší diskuzi, je otázka toho, že přece jakoby to zúročení nemusí mít jenom povahu finanční, může to být povaha společenská, může to být inovace estetická. A vlastně v tom všem já najednou vidím ty varianty, jak se dá k tomu uměleckému výzkumu přistupovat. A možná je to otázka toho si definovat teda jakoby, jaké ty kritéria to má, ale nezavírat to nějakým způsobem do nějakých jako kategorií, která nám neumožní experimentovat, protože to tady zaznělo. Jako výzkum je experiment i s tím rizikem toho, že to prostě nevyjde. Jo, takže toliko za mě, jenom jako tady nějaký jako podnět do diskuze o tom, jak vnímat umělecký výzkum. Ještě někdo má dotaz? Jestli můžu, já si myslím, že tady vlastně jde o právě fluidní rozdíl mezi tím, co je vlastně výzkum pro to umění, co ten umělec musí udělat pro to, aby mohl nějakým způsobem někam udělat umělecké dílo, které má nějakou výpovědní hodnotu, protože bez toho on opravdu nemůže. To by byla jenom replikace, to by bylo jenom... Jo. A potom je tady něco, co bych vlastně nazýval ještě další zvědomování toho procesu. Jeho formalizace, jeho v podstatě jeho popis a to první, o čem mluvím vlastně, je vznik uměleckého díla a může tam být opravdu velmi různý podíl té explorační složky. Ono v té angličtině je to exploration. Že? A opravdu někdy může být ta hranice úplně jako velmi rozostřená potom k tomu uměleckému výzkumu sensu stricto, který vlastně jehož cílem není vytvořit umělecké dílo, ale jehož cílem je vytvořit dílo uměleckého výzkumu. No a tady se dostáváme vlastně, tato hranice to v intencionalitě, to prostě přenáší někam jinam. A teď jde o to, do jaké míry je to vlastně přínosem, kdy je to přínosem, jestli je to vždycky přínosem. A to je prostě pole, které je otevřené vlastně, které se řeší vlastně s každým případem toho uměleckého výzkumu znovu, jo, protože to se nedá nějakým způsobem dopředu vyjasnit. Velmi souzním s tím, že vlastně ten umělecký výzkum si definuje tu metodologii během toho, že zkoumá. A že vlastně ji nachází, jako kdyby si dělal jakési zkusmé metodologie a ty neustále specifikoval v procesu té věci. Jo. Ono to má vlastně daleko blíž k nějakému experimentálnímu výzkumu v té chemii, než k uměnovědnému výzkumu. Jo, často teda. Jo. To z povahy věci. Ale jako já jsem vlastně tím chtěl říct, že jsou i případy, a to je konec, už víc mluvit nebudu, kdy prokázané případy, kde vlastně umělecký výzkum zablokoval uměleckou činnost u toho člověka. Jenom máme miniaturní reakce vlastně z oblasti teda hudebního umění. Samozřejmě každý ten obor má obrovská specifika, která teda jsou i navzájem těžko komunikovatelná. A ta teorie vlastně může napomáhat, čili nějaké spolupráce, jak už jsem o tom v tom svém úvodním příspěvku hovořila, bych podporovala rozhodně. Ale mě napadlo na příkladu, který jsem teda se svými studenty absolvovala, že ten umělecký výzkum opravdu asi nelze očekávat, že by měl tu uměleckou hodnotu na prvním místě. Že vlastně ti mý studenti realizovali ten pokus jenom na nějakých artefaktech vytržených z kontextu, aby si ověřili jisté kroky. A to je ta experimentální část. A pak to napřeli prostě do toho uměleckého díla. Nahráli prostě faustovskou listovou symfonii na 2 klavíry, solo a sbor a použili vlastně výsledky toho uměleckého výzkumu. Čili to by mně přišlo, že to má taky velký smysl použít výsledky toho uměleckého výzkumu dále pro vlastní tvorbu.
Paní profesorka Mitášová. Ja som na to zareagovala a môžem aj na to konštatovanie, že sú prípady, kedy umelecký výskum zablokuje tvorbu, ale zároveň strašiak a zároveň je to také mýtotvorné vyhlásenie. Môže to tak byť, samozrejme. A otázka ale je, v akom momente krízy sa ten autor nachádza, či náhodou tá kríza, ktorej je on sám protagonistom a zároveň svedkom, či ho neinšpiruje k tomu, aby umelecký výskum robil práve preto, aby nejak nahliadol tú krízu, ktorá sa v tvorbe deje. A či to náhodou nie je prostriedok, ako teda reflektovať svoju vlastnú situáciu. Situácii, kedy on nejakým spôsobom ten človek vie, že tá tvorba vlastne nezodpovedá tomu, čo on od nej očakáva, alebo čo by sám chcel. To znamená, nikde nie je povedané, že je tam príčina, že jedno je príčina a druhé je dôsledok. Je to krízová situácia a krízová situácia môže dovoliť práve takéto spôsoby sťahovania rôznych spôsobov experimentácie k sebe, či už ten človek pracuje s výskumom, s reflexiou svojich vlastných krokov alebo s reflexiou svojej predchádzajúcej tvorby. Preto ma tak zaujíma na umeleckom výskume, zaujímajú ma postupy a procedúry, ale ešte ma zaujímajú aj spôsoby rozhodovania sa. Zdá sa mi, že umelecký výskum je jedinečná šanca, ako nielen reflektovať svoje vlastné dielo alebo svoju vlastnú situáciu, alebo vzťah medzi tým, kto tvorí a tým, čo je utvárané, ale zdá sa mi, že dovoluje aj reflektovať určité rozhodovacie postupy. Čo si volím a aké kritériá, akým spôsobom, akým voľbám dávam prednosť, aké to má dôsledky, aké si vyberám varianty z toho, ktoré mi to ponúka. Máme niekoľko takých na škole teraz doktorantov, ktorí sa zapísali na doktoráty, sú maliari a pritom sa zapísali na doktoráty z teórie, alebo naopak, teoretici, ktorí zároveň robia svoje práce v súvislosti s rôznymi druhmi vytvárania umenia, práve preto, že im to dovoluje dostať sa do situácie, kedy nejakým spôsobom reflektujú ten proces vzájomného utvárania autora a diela, alebo autorky a diela. A to sa mi na tom zdá ako zaujímavé. Lebo kde inde by sme mohli študovať tieto rozhodovacie procesy, ak nie ako v momente toho umeleckého výskumu. Ale to je len jedna dimenzia. Takže neviem, či je tam úplne takýto jednosmerný vzťah. Já myslím, že to je dobrý moment jednou dimenzí skončit, protože opravdu dostali jsme se přes čas. Ta debata by mohla pokračovat další prostě 2 hodiny. Nedostali jsme se na téma metodologie, či to ještě osobné téma, která paní Mitášová vlastně, z čeho jsem si já také všimla v těch příspěvků, že vždycky ty studenti odložili tu teorii, odložili tu metodologii a najednou by tam nebyla, což byl strašně zajímavý moment, který se opakoval. Vůbec stavu vlastně na těch jednotlivých institucích, což by byla další velká kapitola různých jako výzev, překážek, které také jsou součástí té debaty, jak vlastně první lesní výzkum dělat. Myslím si, že je to fakt jako dynamické téma. Ukazuje se, že by bylo možná dobré udělat take-two, kde kam jsme se za ten rok posunuli na příštích teritoriích umění to téma znovu otevřít a podívat se na něj, že tam je hodně, jak říká paní profesorka, dimenzí, do kterých se můžeme pouštět. Já moc děkuju Silvě Stejskalové, Andreje Filkové, Heleně Mendové, Alici Kloubové, panu Vizickému a Monice Mitášové za skvělou debatu. Díky moc. Děkujeme.